Tak já zdravím všechny milovníky retra a starých her a chtěl bych vás přivítat u prvního dílu nového seriálu Retro hraní, kde se budu zaobírat hraním a budu letsplayovat svoje oblíbené hry, které jsem já hrál na konzoli Nintendo 8-bit, která byla u nás známá kopie japonského Famicomu, nebo u nás je to známý hlavně pod názvem ta konzole, kam se vkládají žluté kazetky, které zakoupíte u Vietnamců. Úvodní profesionální technické údaje o konzoli bychom měli za sebou, nebudem ten nudný úvod prodlužovat, protože nikdo nechce koukat na obrázek Batmana 4 hodiny a poslouchat mé blbé řeči, takže se vrhneme se na hraní. A proč právě Batman? No právě že proto. Jde o filmovou předlohu, která se svému filmu moc nepodobá, ale to nevadí. Jsou tam určitý stopáže, nebudeme předbíhat, nebudeme prozrazovat děj, který se filmu nakonec přeci jen trošku podobají, ale to, co dělá tady tuhle hru dobrou a nadstandardní oproti ostatním, který nebyly třeba příliš dobrý, je hlavně hudba, grafika a ovládání. Ale zase, když už jsme u toho ovládání, takže pro hráče, kteří už nějakou tu Nintendovku mají za sebou, tak určitě je jim vadilo, že tady u téhle hry máte protočený start a select, takže když chcete dát pauzu startem, jak dáváte v jiných hrách, tak se to dává selectem. Stejně tak se startem vždycky měnily zbraně ve hře, což v úvodním hraní to dost mátlo a člověku to chvilku trvalo, než si na to zvykl. Ale tak to nevadí. Jdeme teda na hru. Takže hra nám začíná. Začíná parádním intrem, který bych nechtěl nějak rušit. Už jenom to intro je úplně epický, kdy ten Batman se za zvuku temné hudby vynoří ze tmy, prostě stejně jako ve filmu, stejně jako v komiksech, prostě to parádní, mi se strašně líbí. A máme to intro, pojďme. Takže máme tu městečko Gotham City, je to městečko, které je temné a v jeho útrobách řádí kriminální živly a násilí a teďka bude toto městečko slavit 200. výročí od založení a je tu právě Joker, který je ryzí záporák a terorizuje město nervovým plynem a celá populace je vystrašená. Pak tu máme novinářku a reportérku, fotografku v jedné osobě, Vicky Valová, která je Jokerovi a jeho činům v patách. Několikrát byla zachráněna tajemným černooděným mužem. A právě to je Batman, který bojuje proti zločinu v Gotham City a bojuje také za vraždu, chce pomstit vraždu rodičů. Takže jdeme na hru. Batman si to razí autíčkem. Oh yeah. A vystupuje? Nevystupuje? Došla mu benzín asi. Super. Ono vyšlo několik různých verzí. Japonská verze. Tu jsem měl pravděpodobně já na kazetách. A pak byla americká verze, anglická myslím, ale právě třeba tahle verze americká. A tady v tom intru vyskočil z auta a tu kazetu, co jsem měl doma já, to byla pravděpodobně japonská, kde z toho auta vůbec nevyskočil. To auto prostě zastavilo a to byl konec. Takže jsme v ulici Gotham City, můžeme skákat, můžeme boukat a potom z každého Jokera posluhovače vypadne buď Bčko, což kostka Bčko tam nejde o nic, to je úplně zbytečný, to je ryze jenom na skóre, nebo nevím,
ale hlavně nás zajímá, zajímají nás ty, ta kostka s tím nábojem, no přesně to jsem nechtěl, která, pomoč, vypadne teďka, ne, která když vypadne, Bčko, Bčko, náboje, tak, no, tak tohle, tak se nám rozsvítí vlevo ten nápis Batman, což je, že máme není munici, máme 10, máme tady 3 druhy munice, máme bumerang, který, máme prostě 18 bodů, 18 jakoby nábojů, 18 kreditů, když to tak vezmu, a když máme bumerang, tak ten nám odečte jenom jeden, stojí jakoby jeden, pak tu máme zbraň, pistoli, raketovou, která odečte 2, nebo ne, jo, 2, pamatuju si to dobře, a pak tu máme něco daleko účinnějšího, což ale se moc ani nemusí, sakra, no tak to se nepovedlo, super, tak tady umřem, což je, se hodí jenom v určitých stojí to 3 kredity, tady ty hvězdice, a hodí se to opravdu jenom v určitých místech, já jsem to skoro, drtivý většině jsem to nevyužil. Jsou jako nějaký místa, kde jsou animáci a musíte se přesně dostat a právě zrovna tady ty hvězdice se k tomu hodějí. Takže tak. Tady na ty jak tomu říkám, vláčky, na ty jsou účinnější pěstí, protože oni jsou strašně rychlí. Jakmile se ocitnete v blízkosti toho vláčku, tak on prostě zvyklý. A nestihnete, když hodíte bumerang, tak prostě nestihnete nic. Prostě se vás dotkne a zbytečný zranění. Já jsem to teda už dlouho nehrál. A takže doufám, že nebudou žádný faily. Protože tuhle hru jsem měl dohranou hodněkrát. I když na první dohrání jsem docela měl nervy. Protože nechci předbíhat, kde bude ten konec té hry. A řekněme, že předposlední a poslední misi jsem se dost natrápil, takže mám pocit, že se natrápím i teďka při tady tom let's play. Jinak dá se dost často takhle nazbírat náboje jenom tímhle způsobem, že se neustále vracíte tam a zpátky. A teď přijde první věc, kterou jsem při prvním hraní nevěděl. A to je skutečnost, že Batman, jakoby hlavní hrdina tyhle hry, se může takovýmhle způsobem odrážet od zdi. Takže když padáte v propasti, tak se ještě můžete zachránit, že takhle odskočíte od zdi. Takže já jsem si dost stížil postup ve hře, než jsem na tohle přišel. Samozřejmě jsem na to šel čirou náhodou. A to šlo většinou o nějaký náhodný odraz a rychle zmáčknu toho klávesu. A sakra. Fakt, prostě to je epický. To je strašně epický. Ta hudba. Takže skrčit. Skrčit. A pojď mi, hop. Jak už to člověk zná na paměť, tak i když nechci nějak předbíhat, uvidíme, co se bude dít dál. Protože je fakt, že jsem to dlouho nehrál, takže úvodní mise určitě znám na paměť, ale ty další tam možná můžeme očekávat nějaký zásek. A doufám, že nebudete svědky toho, jak jsem u toho nervní. Jo, tady je, tak to jsem teda nechtěl. To jsem nechtěl. To je Ninja Gaiden asi, nebo já nevím, co to je. Ale on je docela agresivní a docela hodně toho vydrží. Ale jde to, zase. Já teda prakticky jsem ho nikdy s ním nebojoval jinak, než způsobem, který teďka ukážu. Šup. Jo, takže jsem ho dokázal. No prostě, když on tady stojí u toho rohu, tak je nejlepší spadnout dolů a rychle okamžitě do ní takhle pálit. On se pak nestíhne ani probrat, no. Takže, blížíme se k prvnímu bossu, který mi nedělal problém snad ani poprvý, kdy při prvním hraní jsem mu snad možná dal. Čup, bom.
Jde o to, že on nelítá neustále stejně. Takže na něj stačí použít jenom tady pár bumeranků a není problém. Určitě si ho z filmu pamatujete, že? Silueta? Ano, a Batman právě přijíždí. Rozstřeluje vrata, protože zapomněl klíče od garáže. Tak, máme tady druhou misi, abych to nějak pak rozkouskoval do partu, ale tohle bych ještě nechal v prvním partu. Jau. Fakt, ta hudba je návyková, to si pak člověk brouká všude. Hop. Tak. Tady vím, že se dalo nějak jakoby tímhle způsobem odrazit až úplně nahoru, ale když to bylo na konzolích u televize, tak to chtělo ještě pár pohybů do stran, protože člověk se u toho jebal skoro celý, to bylo Nintendo Move. Mačko skok, vyskočil z křesla a podporoval to ještě pohybem. Tady ti predátoři, nebo jak jsem tomu říkával, oni nejsou nebezpeční, nestřílijou, ale když přijdete blízko, tak už nebezpeční jsou. No, zbytečně jsem teďka vymlátil náboje. A ono většinou tady jako ona o počet nábojů vůbec strach mít nemusíte, protože dají se nalevelit jenom když se vrátíte zpátky, tak protože ty nepřátelé se většinou respavnou, takže se dá vrátit zpátky a takhle se to nalevelí vždycky. To jsem dělal třeba i před bossem. Jsem si takhle doplnil zdraví, když jsem viděl, že jdu až k bossu. Pam pam pam. Teď je pomalej ten vláček a teď rychlý. To je prostě sviňár na hadr. Šup, bomba. A jdeme dál. Jedeme dál. Zatím bez ztráty kytičky. O, takže dá se jít tady tudy, že budete muset pálit a zbytečně náboje tady do těch vidlic. Nebo se dá jít takhle vrškem. A nebo se dá jít aj takhle tudy. Já mám pocit, že tohle je první místo, kde já jsem se zasekl skrz to. Ne, tady ne. Když jsem ještě nevěděl, že se může skákat odrazu od zdi. A nebo se dá jít taky tudy. Jo, tak nic. Na mě si nepřijdete, já jsem Batman. Hop. Nejčastější zbraň bude asi prostě, jsou většinou fakt pěstí. Ale na každého bosse platí teda, já mám teda na každého bosse zvláštní taktiku. Na každého mám pocit, že používám jinou zbraň. No, veskrze asi ne, už si to nepamatuju přesně. Tyho. Jo, boss tady toho. Jo, tak tady jsem se zase, tady to bylo, když jsem nevěděl, jak mám skákat nahoru. Hop. To je fakt chytlavý. To je fakt tak chytlavý. Hop. Hop. Ne, tohle si pletu vlastně ze čtvrtou misí. Tohle druhá mise, tady bude jiný boss. Já už vím, tak bude ta strojovna. Zatím stále bez ztráty kytičky. A já jsem si sakra jistý, že vím, kde ztratím hodně životů. Jdeme dál, druhá část. Tady jsem jeden čas strávil fakt jako
tím, že jsem to tady ničil všechno. A ono se tady vyplatí. Vyplatí prostě jenom proběhnout. Ono se dá takhle nalevelit, jo. Takhle se dá nalevelit a čekat si, až vypadnou všechny srdíčka, náboje a podobně. Ale taky se dají pěkně ztratit tady právě, protože to je strašně rychlý. Já si tady něco zkusím získat. To je právě ono. No, takže tady asi umřem. Protože tady těch strojů bude víc. Já už si nespomínám, kolik tady bylo, mám pocit, že 4. Ale to tady se to dá všechno. Tak to bylo fous. Tady se dáme dolů. Teď vím, že se dá skočit dolů, ale já nevím, co mě tam čeká. Už si to nespomínám, takže jdu tudy mám. Tady to znám. Jo, takže neznám. Šup. Takže ne úplně. Já jsem měl jít nahoru. Mám pocit, takže je to v prdeli. Teď cokoliv se mě dotkne, tak umřu. A půjdu zase od začátku, mám pocit. Mě nejdu, já jsem to věděl. Jo, tak dá se skočit dolů, to je sice fajn. Já tady bych se mohl nějak srdíčkovat. No, je to... Tak dlouho jsme machrovali, že jsme ještě nepřišli v život. Až to přišlo. Takže teď se nebudeme tady s tím sviňákem vůbec zaobírat. Já potřebuji hlavně odlákat tuto. Hop. A je to jednoduchý, protože otočit se k tomu zády třeba. Na to pouští většinou ve stejném intervalu. Takže se to dá zapamatovat. Takže 3, 2, 1. Utíkej! No tak, dobrý. Takže, teďka to nesmíme pokazit. Půjdeme stejně. Rychle to proběhneme. Rychle to proběhneme a musíme jít nahoru. Tak. Jo, tady v tomhle místě se dá vlastně nalevelit. Jakoby nazbírat si. Protože za chvilku se blíží boss. A tady se dá právě dost často nazbírat hodně nábojů. A protože tady furt nabíhají furt dokola, takže já se vrátím ještě zpátky. A tak tímhle způsobem se dají dobít před bossem, před každým bossem, prostě náboje, srdíčka, doplná, ať tam nejdete s holým zadkem. Tak si říkám, co je nahoře. Tak, máme tady bosse, který ho zničíme pistolí. Vždycky dvě ze zhora, dvě ze spoda. Hop. Hop. Určitě si taky pamatujete z filmu, že jo? Takže jeden mechanismus se zaráma. Tak, jdeme dál. Někdo zničit, mám pocit tady ty? Nebo ne? Ne. Prostě tady se musíme trpat do toho světla. Tak musel dojít ke střihu, protože jsem si omylem, se mi zhroutil celý ten emulátor. Takže docela vtipný, takže jsem musel všechno hrát od začátku. Abych se dostal sem, to znamená, proto mám trošku méně energie. A zakončil jsem to tady přesně v tomhle místě. A jde o to, že musíte prostě prostřídat tamhle to světlo. Ale teď budu asi failovat, protože jakmile ho zničím, tak si budu muset nacvičit rychle přepínání na pěsti, myslím. Ne, na zbraň, na pěsti. Jo, na pěsti. Jo. Protože jakmile to tady zničím, tak bude tady další stroj, který budu muset zrušit, aby... A, jo, takže jsem na to zapomněl.
Já teď nevím a nemůžu si za boha vzpomenout. Jo, už asi vím. Jak jsem na něj šel, jestli s pistolí, nebo... No teď na něj půjdu zhodnou prdelí, ale... Jo, mám pocit, že jsem používal pěstí. Že tady je nějaká chyba. Ne, ne. Dobře, takže si toho, ten souboj s bossem zopakujeme. A budeme se muset rozpomenout. Budeme se muset rozpomenout, jak jsme to řešili. Mám totiž pocit, že všude jsem používal zbraně, teda tu pistoli, a jenom právě tady. Jenom právě na ten stroj za mnou pak jsem používal pěstí, ale já se teďka nejsem úplně jistý. Každopádně teď to můžeme risknout. Jo, byli to pěstí. Super, takže máme dalšího bose za sebou, druhého bose. Have you ever danced with the devil? Měli stančoval o měsíčku s ďáblem, Batmane. Takže já bych to tady ukončil, ať je to nějak rozdělený na party. Tohle bude první díl, který končí ve třetím kole a ten další díl bude v tomhle kole začínat. Takže já se zatím loučím a u dalšího dílu se zase spolu uvidíme. Doufám, že se vám to líbí.